zapsáno, v knihách vázaných kůži, zapsáno, kouzel je víc než dost, zapsáno, komu dech se z nich úží, zapsáno, měl by si říct už dost. Já jsem říkal tomu, co vlastně tady, a musím říct, na nejstarším dole vlastně v Evropě, jsme tady přežilo v roku 1570, a my jsme měli na to, že máme tady takovou památku. A 3 budovy, které jsou postavené někdy kolem roku 1825, již byly prohlášeny technickými památkami, čili my se snažíme, aby se tam vybudovalo nějaké muzeum, my se snažíme, aby jsme tam prezentovali některé věci, paleontologické nálezy, když jsme kopali ten lomen, tak jsme našli skamenělé stromy, možná, že vám to tady Jirka Malor promítne, jestli to někde najdeme v tom našem archivu, že jsou to krásné věci, které tady jsou z toho hlediska geologického, paleontologického a technického jako takového. Ale samozřejmě v neposlední řadě ta šachta celou tu dobu, co tady byla, ovlivňovala to životní prostředí a ovlivňovala celý ten malý mikroregion, který tady je, který se přímo té šachty dotýká. A vytvořila tady velký kopec 3,5 milionu tun kameníva, který je 130 metrů výškové převýšení. Ovlivňovala dlouho tady vody, vytvořila kalové rybníky, když to říkal, velký kalový rybník, tam ještě 250 000 tun uhelných kalů. Je tam velká škvárová halda, která má skoro 2 miliony tun škváry, z které vydávají ty tvárnice suchého zdění. A je tam halda Eliška, které ještě sem tam čoudí a hoří, která je navezená zarostla těma břizama. A samozřejmě v neposlední řadě je tam nutné celé to území nějakým způsobem rekultivovat a sanovat. My jsme se rozhodli, že zachováme samozřejmě část té průmyslové výroby, zejména jako takové zázemí, které se samo uživí, ale bude sloužit jako zázemí pro tu druhou část a třetí část. Ta druhá by měla být ta historie, to muzejnictví, které by se napojilo na tady místní muzeum a tak dále, které by prezentovalo, co tady ty lidi dříve dělali. A třetí věc by měla být nějaká zábavně sportovní a tak dále, kdy využijeme toho, co vlastně ty dlouhé léta tady ti lidi prošili. My jsme připravili a víceméně jsme po dlouhém boji se státem nějakým způsobem dodali to, že se ta halda, která je takovou dominantou, že se zrekultivovala, udělali se spátnice a tak dále. Dokonce jsem si už tajně do toho projektu nechal namalovat 3 světlovky. Nechali jsme tam trubky, jo, když... Vám jde o to, aby ukázali prostě nápady. Ne po technické stránce, ale spíš teda no, takže... Pojď to. Pojď to vám nápad, tohle je tvůj návrh. Ještě co? Vesnice. No a jen tady je to, nám chybí nákupní středisko, že až v Trutnově. Tady to by byl Babylon se prostanou střechou a bylo by tam muzeum, takovýto kulturní středisko. Tady jsou podchody, nadchody, malý minifotbal, florbalový hřiště a tam je hřiště to nafukovací. Nafukovačku? No. Tak já nevím, co bych tomu měla říct. Já bych prostě chtěla tady kolem toho, k tomu příjezdové cestě nějaký to muzeum, které by zachovávalo to historii toho dolu. Pak třeba nějaký budovy pro natáčení filmů nebo nějaký fotocentra. A pak to střediska dát třeba ty motokáry nebo nějaké sportovní haly. Trasy pro kola, tady tyhle ty motorky, čtyřkolky, brusle. No, na brusle to hodně říkali děcka. My se snažíme hodně využít. Nečekejte o to zázraky technicky ani, no, ale říkala jsem, chceme nápady. Přesně o tom to je. Děláme těch jamekolí a tak dále. Ale nebo dokonce něco táhnout na sníh, že? Takové, ne minigolf, jako takový to není už moc populární. Čarodějnici to můžou brát, jo? To se mně líbilo, ty měli dobrý nápad, že si vystříhali hlavičky a dali se do těch bazénů a prostě takový byt. A předání cen v rámci školní besídky na konec školního roku, takže si myslím, že uzávěrka těch prací, aby se to stihlo vyhodnotit, tak já nevím, asi 10. červen nebo nějak tak maximálně
knihách vázaných v kůži zapsáno.